Tak dobrý den, dneska na kanále YouTube, na kanále Robert a Petr Šachy. Já jsem Petr Koutný a pojďme si společně, doufám, dobře potrénovat. Každý z nás zná tu větu, kde se říká, že v nouzi poznáš přítele a v šachové partii poznáš naše chyby, protože šachy jsou hra plná chyb. Kdo neudělá chybu, neprohraje a když uděláme chybu jako poslední, tak partii prohrajeme. Mám pro vás tady v tomto videu jednu z nejčastějších chyb, která nás pronásleduje po celý náš šachový život a nechce jít o dům dál. Prostě nechce nás opustit a my bychom tak rádi chtěli, abychom se jí zbavili takového špatného přítele a doufám, že se této chyby po tomto videu zbavíme a pošleme ji zase o dům dál k někomu dalšímu. Hlavně, aby se u nás už nevyskytovala. Mám tady první partii, takovou vzorovou, takovou ukázku na to, o čem bude tohleto video. A je to partie Larry Mark Christiansen Anatolij Karpov z roku 1993. Ta partie je nesmrtelná, protože Anatolij Karpov prohrává právě po tomto tahu. A jsme v tahu 11. A bílý na tahu vyhraje. Kdo chce získat malé bezvýznamné plusy, to video může zastavit na 5 vteřin a najít vyhrávající tah. Kdo nechce, tak tomu řeknu, že bílý vyhrává po tahu dáma na D1. Tady tímto tahem napadá ten bílý jezdce a samozřejmě napadá střelce. A tím pádem je po partii, protože jedna figurka bude ztracená. Ale to je možná příběh této partie. Náš příběh je, že po takovém tahu my si řekneme, a to jsem přehlídl, to jsem neviděl, to jsem si pokazil, stal jsem lépe, byl jsem vyhraný, ale prohrál jsem, protože jsem to přehlídl. A to je právě o tom, o čem bude dnešní video. Pojďme si říct, že to je málo. Nestačí si říct, to jsem přehlídl, to jsem neviděl, to jsem si pokazil. Pojďme si říct, abychom nedělali takové chyby. Takže nechráněná figurka, v tomto případě jsou dvě, bývá často taktickou slabinkou. Často to bývá důvod, proč tu partii prohrajeme a často to bývá důvod, proč jsme po té partii smutní nebo naštvaní. A hlavně, proč nejsme spokojení. Takže, když se podíváme na to, jak stojí bílý, tak se podívejte, že bílý nemá žádnou nechráněnou figurku. Minimálně ty figurky jsou dobře pokryté a není ani jedna, která by mohla být napadnutá a nechráněná. Takže to je takové bezpečné postavení, které říká, každá figurka by měla být nějak chráněna. Protože když se zaútočí na nechráněnou figurku nebo na špatně chráněného běžce, tak je to slabinka a nejlepší plán ve střední hře je útočit na slabinky. Z tohoto důvodu ten černý se tady mohl vzdát a udělal něco, to, co se stává nám všem. Prostě udělal tah, který přehlídl a který vlastně ho stálo party a nechal tady figurku. Pojďme se podívat na druhou ukázku a bude to opět o nechráněné figurce. Je to partie Nepomniači Bílý a Magnus Carlsen právě z dohraného mistrovství světa v Dubaji. Stalo se tady, že Bílý vzal na B7 a teďka zahrál C5. Která figurka Bílého je nechráněná? Když se podíváte, tak že ty věžky jsou pochráněné, tento jezdec je pochráněný a střelec na B7 je nechráněná figurka. Může být taktickou slabinkou a je to vždycky nebezpečí, protože když někde bude nechráněná figurka, tak se dá na ní zaútočit nebo se dá obklíčit. A přesně to se tady stalo, kdy ten černý zahrál C6, no a ta figurka nejenom, že je nechráněná, ale je ztracená. Ten Nepomniači se pokusí tu figurku zachránit, ale nepodaří se mu to, protože nakonec o ní přijde a tím pádem možná přichází i o zápas mistrovství světa. Já to dám zpátky, protože to bude zajímavé. Když se podíváte na toho černého, tak černý nemá nechráněnou figurku. Prostě ty figurky se tak brání. Možná nejslabší figurka je na D8, ale špatně se napadá. Kdybychom se podívali, tak třeba nechráněná figurka může být H5 pěšec nebo C7 pěšec. To jsou takové dvě věci, na které by ten bílý mohl zaútočit, teda kdyby to šlo. Ale ten bílý má větší starost, protože tahle figurka je jediná nechráněná a vlastně stává se to taktickou slabinkou. Takže jsem chtěl říct, že i ti nejlepší hráči na světě dělají takové škaredé tahy a je na nás, abychom, když má soupeř nechráněnou figurku, abychom
se zamysleli, jestli je tam nějaká možnost jí napadnout, ohrozit, anebo vyhrát. A hlavně, když máme my nechráněnou figurku, abychom byli opatrní, protože tam se může stát nehoda. Tak a to byla teorie, mám tady pro vás dva příklady. Je to partie, kde bílý byl Petr Svidler, natahuje bílý a co tady bude bílý hrát? Není to lehké, je to hodně těžké, takže čím víc si s ním pohráte, čím víc dáte tomu času, třeba když si to postavíte na šachovnici, tím lépe, tak možná toto téma lépe pochopíte. Takže kde je tady nechráněná figurka černého? Samozřejmě je to střelec, ale na toho se špatně útočí. Je tady nechráněný pěšec, je tady špatně obrněný pěšec na E6. Ten bílý teda, když to řeknu, vyhraje, když zahraje střelec na E2. Samozřejmě, tento střelec je nejhorší figurka toho bílého a platí pravidlo, že když nevíš, co máš hrát a není tam taktika, tak si najdi svoji nejslabší figurku, nejhorší figurku a tu dej na lepší políčko. A ten bílý chce dát toho střelce na E2 a na C4. Samozřejmě chtěl by vyhrát tohoto pěšce, protože na E6 pěšec vypadá, že je pochráněný, ale málo. Ta myšlenka toho bílého, proč zahrál střelec na E2, takže dává si dohody svoji špatnou figurku a vypadá to, že je to zadarmo. Není, protože kdyby to ten černý vzal na E2, tak dá na E6 a samozřejmě dobírá tohoto střelce a má pěšce víc. Pozor, další téma tohoto videa je oslabený černý král. To je další velká slabinka, takže nejenom slabá figurka, ale i slabý král. A říká se, že když je nechráněná figurka a král slabý, tak je tam brzo vidlička. Takže tohleto bylo v plánu toho bílého, ale nestalo se to a zahrál běž na F7. Dobře, dáma C8 a dáma C6. Myšlenka zase, nejde vzít tohoto střelce a bílý plánuje zahrát střelec na C4 a vzít na E6. Chce vzít toho pěšce a útočí na to nejslabší, co má ten soupeř, na E6 pěšce. Zajímavé tady je to, že útočí tou svou nejhorší figurkou, kterou si vylepšuje a dělá z ní nejlepší. Tohle to je strašně silný plán, ještě jednou, najít si vaši nejslabší figurku a tu si vylepšit. Přišlo střelec na D4 a střelec na C4 karde. Tak, černý vzal běž F2 a je na vás, co budete hrát, takže tady doporučím si to video zastavit a propočítat si to, abyste zahráli jako Petr Svidler, protože tady je to téma našeho videa. Doporučím vám říct, že třeba tady je nechráněná figurka a pojďme na to. Vzít na A2 není dobré, protože přijde šach na tohoto střelce a pak nám vezme dámu. Takže jen to ukážu, že tohleto není nejlepší pro šach. Samozřejmě běh C6 a na konci ten černý bude asi hodně spokojený. Takže to není cesta, jak vyhrávat. To je cesta, jak si tu pozici pokazit. Takže natahuje bílý a zahrál dáma bere E6. Tak, černý zahrál na H7, dáma na D7, co jiného, protože teďka kdyby třeba ten černý šel sem, na H8, tak pravděpodobně můžeme vzít tu dámu, protože tady nám překrásně ten střelec brání tomu šachu. Nějaký se odskok, tak si vezmeme střelce. Takže to by nešlo a přišlo dáma na D7, no a dáma D4 opět. Nechráněná figurka byla taktickou slabinkou, kde veškerá taktika vycházela právě proto, že byla nechráněná. To bylo hodně pěkná ukázka na to, když to tak nevypadá, že to tak bude, jak se hrají šachy. Začínáme tím, že máme špatnou figurku a najdeme si něco, co má soupeř nejslabší a pokusíme se na to zautočit. Víme moc dobře, že v té pozici je nechráněná figurka, která později může být taktickou slabinkou. Tak, mám tady ještě jeden příklad. Doufám, že se vám bude líbit. Natahuje bílý a bílý má aktuálně o figurku méně, ale není to pravda, když si to video zastavíte, zapřemýšlíte a najdete všechny varianty, po kterých bílý vyhrává. Když se na to podíváte, tak je tady spoustu takových divných figurek. Dejme tomu, tento střelec je divný, tento jezdec je divný a co je důležitý, že černý k
černý král je slabý. Takže bílý vlastně celou taktiku, celou taktickou operaci založí na tahu střelber D7. A co má hrát? Když zahraje běž D7, běž F8, je mat, to nejde. Takže když to vezme dámou, tak se pojďte podívat, že tady je nechráněná figurka. Běž F8, dáma E5 a tady tu vyžovku ten bílý asi vyhraje, protože má dva spojené pěšce a má hlavně pěšce víc. Opět, celá taktická operace vyšla, protože tam bylo nechráněná figurka. Přišlo běž bere F1, běž bere F1 a vzít na D7 nejde pro běž F8. Přišlo teda dáma na D7, dáma E5 a dáma E4. I tady ten bílý to hraje na víru, protože využil, a to už dobře víme, nechráněnou figurku. Takže doufám, že tohleto video bylo právě o tom, co je důležité, abyste neměli nechráněné figurky, a nebo v případě, že když váš soupeř má nechráněnou figurku, abyste přemýšleli, jestli toho nejde nějak využít. Jde to využít? Je to jeden z častých vyhrávajících pánů, když to má soupeř, anebo je to jeden z častých prohrávajících pánů, když to máme my. Je dobré nedělat stejné omily a je parádní se z našich chyb poučit, možná se poučit z tohoto videa, možná se poučit z chyb, které udělal Anatolij Karpov nebo někdo jiný, a hrát lepší šachy. Doufám, že se vám tohleto video líbilo. Děkuji za každý komentář, like a odběr a přeju vám, abyste hráli zase o trošku lepší šachy. Mějte se famózně a někdy příště na kanále Robert a Petr Šachy. Čau.